Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Bohužel jsme stále ve fázi toho, že nevidím výsledky, to znamená, že to je hodně takový jako na blind. O to víc, pokud vám se povedla nějaká dobrá hra, tak mi to tam vypište, kolik damage a tak dále, protože jsem jinak totálně zoufalý. No, my se tady jdeme společně podívat na Centurion AX, kdy centiák má být nějaký brutální kladivo, tak se jdem podívat, jestli to kladivo je k něčemu. Tak, tady kluci, hele, první možná 140, pěkně, on tam bylo celé jako věty tím bůčkem a ono jako celkově jako Centurion, mně se vždycky jako Centurion víc jako líbil. Tady se snažil light odjet a krásně nám tam pěkně jako natajmoval ten čas, kdy nám tam vlítnul a kdy jsme tam mohli něco narvat. Znovu tady zkoušíme, tentokrát jsme si teda vyměnili tu ránu s tím úděsem, oba dva jsme se viděli do bůčku. No, tak hele, zatím 1100 damážos, já sám jsem připravený, překvapený, protože absolutně nemám páru, kolik tý damáže tady bude, absolutně jako nevím. Tak vidíte, že se pomaličku jako snažíme, no, tady ta jako veka do tý vany, no APCerko, ono samozřejmě, ono to APCerko jako není špatný, jo, když se jako podíváš Centurion, myslím, že 268 stejně jako Leopard, za mě jako pecička, jako dobrý, ale na takovouhle věc potřebuješ podle mě jako jída a 330 poví. Díky. Tak, tady jsme zkusili výborně, hezky, na to, že jsme neviděli tu siluetu, no, tak trefený moc, moc krásně, ale tak zase je pravda, že on tam zajížděl, už jako byl sešikmenej, takže jsme ho jako viděli přes to přední kolečko, takže pohodičkový. Tak, zatím teda necelých 16 damážov, jeden klíček, hezky, pěkně, tak tahle rána krásně prošla do té veky, nice, víte, že se tady jako snažíme. Tohle je hezký, to zkusíme tam ještě, nebo zkusí nám tam ještě píknout, budeme mít štěstíčko v tom tam samozřejmě něco prorazit, ale kdo pak se nám tady zjevuje, krásně ten úděs a možná by to mohlo být, ano, je to bez potu, protože mezi náma vidíte, že je hustokrutopřísný strom listnatý. Tak tady, nice, ty vole, zatím jako neskutečně laserový dělo. Jako jestli je úprava v tom děle, že je takhle jako brutálně laserový, tak jako nice. Tak, tady bohužel viděli jsme, že to bylo jako napade, mu tu vanu samozřejmě s těma APCkama jako prostřelit, ale zatím jestli nám úplně jako nehraje do karet RNG, co se týká té přesnosti, tak si myslím, že jako moc hezký. Tak, 140 teda vzadu, zatím tam naši jako tak jako divně jako najížděli a postupně teda jako umírali, ať už je teda ta E4, to CSO, který to tam nezahrálo úplně jako nejlíp. A dobrý je, že si nás tady z toho středu zatím nikdo jako nevšímá, jo. Vidíte, oba dva týmy, tady v tom malém městečku, předměstí, tak podle mě jako právě čumí do té ulice, kde kdo se spotne a kde kdo tam bude právě jako najíždět. Oni jsou podle mě úplně to samý, že jo, ten jejich Centurion účko a tohle jsou tam přesně jako připravený na to tata. Aby jim tam třeba píkla naše E4, ta druhá E4, že jo. Takže pohodičkový. No, zatím teda 2-7. Víte, že se tady, ale takhle, když si ukáže ten bůček, to prostě chceš, to je zadarmo. 140, ne, to nestihneme. Jako zkusili jsme tam jako jednu rychlou. No, teď to je přesně možno. Pojď, vydrž nám tam, si to. Vůbec nevím, kam tato rána jako letěla. Vůbec jako nemám páru. Krásně nikdo dal na trčí. No, pojď, nestihli jsme. Je to zase třeba po vteřinku, že jo. Vo vteřinku, která tě prostě dělí od toho, potom přišpendlit a ještě aby tam vydržela, mohli jsme si tam dát další damážos. Tak zatím jako v cajku, přes 3000 damage, furt nás tady, ale, kontrolujeme toho Centuriona, který už nás tady samozřejmě jako spotnul, ale my mu vidíme krásně do boku té věže, takže posíláme 322 a už tady jako nemůžeme být jako jo. Už bych se jako pomaličku jako bál, aby podle mýho ten jejich Centurion, ale OK, tak kam on čumí. Tady by, ale pozor, opatrně, nesmíme už moc na ten střed, protože tam ta 140 pomalu s tím úděsem prostě jako budou čumět, že jo, jsou připravení na to, kdy my uděláme chybičku, aby nám ji mohli prostě nakouřit. Tak, tady jako pěkný dvě rány teda, 100% do toho Centuriona, bylo vidět, že si všímá tý minimapy, protože jsme se reagovali, jsme téměř i hned ve chvíli, kdy jsme na té minimapě viděli, že frajer prostě přejíždí tu cestu. Tak, teď je otázka, co asi se nám nechce zůstávat tady v té přední linii a jdeme to spíš supportit. Je to 5-5, ale dokonce i na hápka je to hodně vyrovnaný, nebo aspoň bylo do té doby, než jsem to řekl.
Ale tak to je prostě nějaká jako prima rána, že jo, to jsou jako tohle, tohle je o prima ráně. Tak, TVPčko tamhle, teoreticky vím, že se tam dá někam prostřelit. Jako jo, nějaký to okýnko by tam mohlo být, víte, že i toho Centuriona, střevo, dobrý den. A to je samý jako nepříjemný to střevo. Ale kámo, nebyl tady s náma jako ještě na týmu Ačkový leně ten Lion? Pojď, yes, povedlo se, potřebujeme samozřejmě to střevo nakropit co možná jako nejrychlejší, protože, a ten střed nám tady začíná neskutečně jako umírat, to úplně není dobrý, ale počkej, možná bychom ještě mohli něco vidět, TVPčko, který se tady s tím teda drží, bylo by dobrý jako jejich TVPčko, úděse, já si myslím, že za chvilku se tam vyjede i nesmyslně to střevo, který bude neviditelný. To střevo tam bude jako určitě jako, ještě k tomu svítíme kámo, ještě k tomu svítíme, ono přijelo až sem? Tak to si mě mega překvapil kamaráde, mega překvapil, ale výborně, Frr svítí, to znamená, že ho tam krmí, jenomže když se podíváte na to minimapu, tak jejich Centurion si bohužel teda vyjel pro to naše TVPčko. Tak tady jdeme zkusit odsnipit, to je blbý, zkusili jsme tam, ale nevěřím týhle ráně, absolutně jako nevěřím. Už je to od tři rány. Ale, to je samozřejmě spotí tohle, dostali jsme ránu od toho Centuriona, naštěstí nikdo jiný nám ji zatím nenakouřil. Nice, výborně, hezky, pěkně, tady přijíždí střevo, posílali jsme tomu střevu, krásně, ona možná ještě jednu, ne, než tam zapne samozřejmě si čmot a než se otočí, tak my jsme v tahu. Musím říct, že nám tam ještě někdo pomohl s tím Centurionem, to byl asi ten Chief tady, tady bychom potřebovali, skvěle jsme ho nabrali, Chiefovi jsme teďka bohužel teda jako úplně nepomohli s tou ranou, frér teda, nice, skvěle, tak. Třeba to podělalo, tak jak to mohlo podělat, tamhle vidíme TVPčko, který krásně necháváme dotovat a do zadmu tam posíláme, nice, zatím máme teda 6000 damage, můžeme být teda extrémně rádi, že ten Chieftain kámo se vrátil, ten nám jako pomohl, že jo, s tím Centurionem, nice, dobrý den, ne, aha, tak on je v té ulici, škoda, tak, jenomže tady postupně už začínají tlačit z toho města, Grill už je tam teda jako sám, ale Grill se ještě hezky se postaral ten Grill o toho jejich úděse a teda bohužel Veka se postarala o toho Chiefa, tak tady čekáme na to, až nám tam píkne ta Veka, nicméně možná bych tam teďka měl i toho hýťáčka, tohle bude samozřejmě velice jako nepříjemná rána, my svítíme, 140 nám tam jednu ránu poslala. Tadle rána samozřejmě viděli jsme, že Veka se i jako vlnila, naprosto věděl asi, kde nás může očekávat, takže tohle není úplně dobrý, opatrně s tím, aby nás nenakouřil tady někde úděs z toho středu. No a 183 se rozhodla, že bude kepovat. Ale nějaký ápka jsou, dobře, tak už se jako neto. Tohle je blbý, kámo, pojď. A bohužel tahle rána jako nevyšla úděsná synka. Tak on nám viděl jenom kus prostě věže, že jo, takže to je dost složitý, tady Veka se netrefuje, ale 140 znovu nám tady posílá nepříjemných 316, pojď, teď potřebujem tu vaničku, yes, povedlo se, líbí se mi, že se nebojíme prostě furt používat základní munici, já už v tuhle chvíli bych tam asi toho hýta popravdě řečeno jako měl, 140 se uvědomuje, že je na ránu a nechce tam zbytečně úplně jako píkovat, ten úděs mě docela štve, protože nice. Štěstíčko, obvyklá synka, no podívej se, tyve, ten úděs má prostě plný hápka, pan Radek zatím nikde neprodával, takže nice, jsme ještě poslali jednu ránu, viděli jsme, že Frér je největší pravděpodobně teda vystřelený, on si může dovolit prostě na nás úplně jako v půlku najet a být úplně jako v pohodě. To je to, co jsem tady bohužel tvrdil, proti tomuhle už se toho prostě moc dělat nedalo. 4 klíčky, 7600 damážos, ten úděs měl prostě hromadu hápek a bohužel tady neuvidíme výsledky, jak na tom byli naši, ale popravdě, jestli takhle jako padlo to město, jako ty dvě prasata, co tam jako jsou v četě, u nich padly naštěstí, ale naše 3E4, kámo 3E4, kapič, každý, kdyby tam prostě jako nasázel minimálně dvě rány, nemůže to takhle dopadnout za mě, nemůže to takhle dopadnout. Bohužel je to tak, výsledky nevidíme, ale vy mi napište, jestli ten Centurion je opravdu teďka takový kladivo, protože všichni, co jsem po novém patchi zapnul stream, tak mi říká, hele, E3 špatný, ale Centurion, to je pecička. Takže napište mi, jestli opravdu Centurion patří mezi pecičku. No a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego.